Trenére, máme za sebou utkání se zachraňujícím se Varnsdorfem. Domácí výhra 4-1. Jak byste popsal dnešní utkání? Tak my jsme dobře do zápasu vstoupili, my jsme od začátku měli 2-3 golové šance, poměrně dobře jsme kombinovali. Jsem rád za mladého Sladka, který se trefil. Já si myslím, že už ten první gol, který nám nebyl, pak byl odvolený, nebyl uznaný, tak to byla nádherná akce. Spokojenost, určitě spokojenost. Těch věcí je víc. My jsme se dneska zachránili v úvodovkách. Už máme tolik bodů, že jsme zachránili, takže cíl splněn. Druhá věc je, jsme jediný manča v soutěži, který neprohrál. Takže, což musím hráčům smeknout před nima. Věřím, že nám to vydrží co nejdýl, že budeme pokračovat. Že samozřejmě ty zápasy jsou obrovsky těžký a vidíte, že kolikrát velký favorit včerejší zápas byl Žižkov, jak dopadne, takže říkám, jsem rád, že jsme to zvládli, že jsme budovali naplno, že jsme dali 4 góly. Samozřejmě já jsem maximalista, tak bych chtěl ještě další 4 gólové šance, co jsme měli, aby jsme proměnili, protože to by bylo fajn, ale ve své podstatě kromě této jedné šance, nebo to ani nebyla šance, že to byla kromě týhle jediný střely, která tam šla, tak jsme soupeře k ničemu nepustili a hráli jsme velice aktivně a hodně jsme běhali, měli náběhových věcí a bylo to vidět, že hráči pak v tom nebo odcházeli síly a jsem rád, že se náhradníci nám přišli, takže si tomu pomohli a zase to zvedli ten výkon a nám se mančatu poděkovat. Chtěli jsme být zase na zpátek třetí po ranním zápase, kdyby což se povedlo, takže určitě jsme spokojeni. Dobře, teď na vás čeká vlastně anglický týden, Prostějov, Žižkov a... No ještě ne, ještě máme týden, ono, ale to prostě u nás bude čekat. Takže na co se budete chystat do těchto tří utkání? Tak určitě chceme maximálně bodovat a já věřím, že když se nám povede zvládnout ještě teď ty nejbližší dva zápasy za 3 body, takže se udělá nějaký větší odstup a myslím, že teda prostě o Žižkov, když zvládneme za 3 body každý zápas, takže se tam udělá větší díra a bude se nám líp dechat, ale my nepodceňujeme a respektujeme všechny soupeře a říkám, bude to obrovský těžký, protože prostě hraje o život, čili hodně těžký zápas. Žižkov hraje o život, prostě to je složitý ty zápasy, říkám, musíme zodpovědně přistoupit a věřím, že to zvládne. Dobře, za mě takhle vše. Děkuji a gratuluji ke 3 bodům. Děkuji.